A já jsem Maki a vítám vás u dnešního nového dílu ze hry The Sims 4. Minule jsem vám říkala, jakou práci by se měla já s Vendou dělat. K tomu se vrátíme za chvilku, ale ještě tady na začátku jsem si vytvořila pejska, protože s Vendou chceme pejska, takže jsme si rovnou už vytvořila, abych se s tím tady promptím nesrala. A máme štěňátko, holčičku, je to plemeno Korgi, je to strašně cute. Takže to a jmenuje se Pupík. Jo, tak jo, tak chcem i pojmenovat. No nic, musíme mít Simíka k tomu, aby jsme si ho mohli vytvořit, takže uděláme nějakýho dědu, nějakýho štramáka rychle. Ať nám neřekne, že je ošklivej, že jo, a pak ho zase dáme pryč. Jo, necháme ho takhle, rychle vytvoříme, nevím, prostě nějaký takovýhle jméno, příjmení nějak taky. Vlastnosti, bohatství, tohle třeba, vznětlivý, sebejistý, romantik třeba, jo, řekněme. Takže máme, super, nastěhujeme ho k nám a pak zase odstěhujeme. Nevíte, kde bydlíme? Tady bydlíme? Jo, tady bydlíme. Tak jdem k ním, nastěhovat, jasně. A pak ho zase dáme pryč, vylifrujeme ho, jak se tak řekne, že? A bude mít hezkou rodinku se psíkem. Tak jo, máme to. A tohle rovnou dáme přestěhovat se bez psa. Čup. Doufám, že se nebude stěhovat i s tím psem. Ale já chci jenom jednoho Prčic. No nic, tak ho zabijem. Sice nevím jak, ale zabijem ho. My jsme ho udělali upírem a necháme uhořet. Už vím jak na to. Tak ho tady necháme, rychle tam přiděláme jednu postel navíc. Jednu postel. Tu nejlevnější, že jo, nebudem, co? Ještě ho budu dotovat. Rychle sem, dáme si hezky mazlíčka. Dáme mu s dávkováním ale červenou hezkou. Kulaťonkej. Jo, kulaťonkej sem. Dáme mu tam hezky červený, takový malinký pidi. Ne, dáme mu tam veliký. Dáme mu tam veliký, jako větší. Tady hezky, bude si tady hrát třeba tady. Tohle pro kočky, to nechci. Překážková plušina, jo. To je pro kočky, jo, pro ohromovač koček, jo, tak to ne. Pro kočky nic nechci. No. Taký moc veliký strašně. A tak tohle tomu se můžu dát. Tak jo, to by se měli. My jdeme na ty práce. Se psíkem, jo, to udělám hezky. Naplnit jídlo. Ježiš, kde je ten pes? Ještě musím najít. Ježiši, tady je to, je roztomilý. Vidíte lidi, jak je takový úplně pupík malinkaj. Jak ťapka. No. OK, máme hezky to. Tak mu dáme hezky. Dát pamusek. No, takže u Vaška jste si vybrali většinou zločince, ale Venda prý zločinec nechce být a chce být sociální. Něco sociálního, už nevím, co tam je. Ale tak dáme mu sociální, sice tam bylo taky dvakrát, takže to se taky počítá. Takže bude něčeho, jo, sociální média, už vím. Sociální média bude Venda. Ježiš, kde to je? Tak, sociální média. Pro Vendu máme práci. Jasný. A pro mě jste tam psali fakt hodněkrát. Agentku, asi 8krát to tam bylo, tak budem agentka. Najít práci. Najít práci. A chci být teda agentka. Tady, agentka. Tak jo.
prohlížeč zpravodajských údajů. Jo, to potřebuji k sakra, potřebuji počítač. A Venda má... Jo, takže potřebuji tak počítač. No nic, tak si tak si uděláme počítač. Ten najdu... Ne, ne... A třeba tady. Stůl si tam dáme. Tenhle třeba sem. Židli nějakou... Židli, třeba tuhle. A... Počítač. Tady není. Sakra, kde máme počítač? Jo, tady je. Ha, počítač, třeba tenhle. Takže u Venty si vytvoříme profil. A to bude kariéra? Ne? Sociální sítě? A, jo. No jo, já si zatím tady budu hrát taky se štěňátkem, ten je tak roztomilej. A tebe? Já nevím, my jsme tady na náměstí, tady máme. A jestli tady nevidíme nějakýho... upíra? Nevidíme. No nic, tak já si začnu... s tím, aby jsme se stali upírem. Pojedem se podívat do jednoho světa, co tady je. Cestovat. Sám budem cestovat. Lety to chvilku přežijou bez nás. Takže práci máme vybranou, tohle potřebujeme předmět na upíra, aby jsme ho zabili, protože se o něj starat nechci. Že ho si mík navíc, to nechcem. A pak se vrátím zase k nám, k dvoum. Jo. Se jdem podívat hezky sem. To je ten hlavní jako upír tato, ten Vladislav. On je strašně takový těžký ho jakoby... Se s ním seznámit, on je takový prostě strašně těžký. Ale jednou si určitě ukážem taky upíry. A co tam děláte a takový s nima. Takže, jestli budete chtít jedno z nás upírek, klidně pište. Tohle je upírka? Nevím. Nevím. Jo, možná jo, je. Počkejte. Jo, mistrně upírka také, tak super. Takže jestli byste chtěli mě nebo Vendu upíra, můžete klidně napsat, jestli jo nebo ne. Záleží to čistě na vás. A tak rychle se seznámí, jasně, veselá historka. Chválit upíří život. To urychlíme, co s tím taky neserem, že jo? Nadšeně vypravit upírek, musíme jí přesvědčit, aby nás fakt jako změnila, takže... Možná... jsme si asi zašli třeba... menší románik? Ta ženská má divný ten smích strašně. Oh, už máme flirtovní náladu. Nebo ne? Jo. Zeptat se, jestli někoho má, myslím, že zrovna ten týpek, co tam předtím byl, tak to je zrovna její kluk, nebo co takovýho, vůbec nevím. O, je nezadaná. Já ji chci přeměnit. Požádat o proměnu. Ha, hustý oči mám. Jo, teďka dá vlastně ze svý krve. Teďka aspoň víte, jak se přeměňují simíci, takže na upíra. Chvilku to asi bude trvat. Už jsme starý. Tak jo, jdem zpátky asi domů. To byl náš účel, aby se proměnil. No nic, takže my jdem hezky se starat o mě. A... Endu. A... Trochu se posuneme dál. Jasně, běž si na záchod. Ježda se furt, ta si furt hraje se šmudlíkem. Naučíme ho jo, my máme tady Vendu, už si udělal ten, no už si udělal. Profil a máme 20 fanoušků.
zatím na tom není tolik zle. Sociální sítě, aktivizovat privace na celkové počet, ne, jsme, no taky ne, umrknul počet fanoušků. Aha, pes? Možná jo. Ale my se možná půjdem s pejskem projít a půjdem mu hezky, no půjdem se prostě s pupíkem projít. Ne, já nikam nechoď. Nabídnout přátelství. Péče o mazlíčka? Ne. Nabídnout přátelství můžeme dát. Jo, a mazlíci máš vlastně i Instagram. Si pamatuju, to jsem taky hodně často fotila, ale nějak mi to nešlo. Stane se. On není roztomilej. Já vím, že je. Co já mám? Prohlížet zpravodajské údaje, tak to je taky na počítače. Sociální sítě? Ne. Kariéra? Ne. Ne. Sociálce? Ne. Ne. Ježiš, kde to je? Já jsem asi lavý člověk, ale já vůbec nevím. Ha, už to vím. Já to věděl už od začátku, lidi. Věřte mi, prosím. Co tahle ten? Už je přeměněný? Ještě není. Že ne, ne, ještě není. Ještě normální. Milé dítě, má starověká plazma mi říká, že jste nedávno začali svou přeměnu v upíra, sice to bude ještě nějakou dobu trvat, ale žádný strach, noc už se na vás třese. Jasně, několik dní. Pff, kdo by to čet? Pak si můžeme pročíst spolu, pokud budete chtít. Proč teda ten... Hej? A kde je pes? On už je zase tady, jo. Bože. No, Benda jde vařit. Makrony se sýrem si dáme. Tam má taky už hlad. A my si jdeme hrát s pupíkem. Nikam nechoď. Pasnat. Dát pamlesek. Obejmout. Ten je tak roztomilej. No. Kudnu se. Budem ho hezky učit. Si myslím, že určitě jakoby budeme bydlet ve městě a třeba, až bychom měli děti, teda pokud se k tomu samozřejmě dostaneme, tak bychom se třeba přestavili na venkov, do baráčku, na zahradu. A už se nám tady proměňuje. Teda už mu bylo špatně zase. Ježíš, tohle týpka, to jsem tak nesnášela, ten dělá tak v tomhletom baraku takový neskutečný bordel vždycky v noci, hrozný. Už mě proč jsem tady nechtěla předtím bydlet. No nevadí, stane se. Co mi s Vendou? Já se s Vendou, aby měl více fanoušků, bychom mohli jít do posilovny, že jo? Cestovat i se mnou. Market je líná prdel, takže tam nikam nejde. A my se podíváme do posilovny, jo, sem. A dáme aktualizovat svoji polohu nebo se takovýho, jako někam to sdílet, aby se měli zase větší sledovanost na těch sociálních sítích, protože tam jsou pak úkoly dosáhnout 100 fanoušků, 1000, miliona takový, co si tak ještě pamatuju. Což my tady dáme, anebo ještě ne. No nic, když už tady je, tak si hezky zacvičím, už tam tady hezky fanoušek. Takže jo, tady máme posilovnu. Byste viděli? Tady máme posilovnu. Tady se dělají řečnické nějaké debaty. Nikoho jsem tam v životě neviděla. Můžem něco teda dělat? Vyrazit na dovolenou. Asi ne. Jako to pro naše stačilo toho posilování, že jo, ještě bychom ho uhnali, chudinku. No, teďka budeme asi domů a budu doufat, že už se ten týpek promění. My zatím co budeme dělat, my zatím dáme sociální sítě, aktualizovat profil na sociálních sítích.
Jo, já tady nemám myčku. Já tady nemám myčku, to jste mi to nemohli napsat. Myčku, ani koš. Hrozný. Tak aspoň ten koš. Jo, a myčku. Zase nevím, kde je. Myčka. Tady je. Už máme hezky myčku, hezky jdeš na záchod, tohle jo, furt mu je špatně. Neviděla jsem už, co tam bylo, kde máme pupíka. Ježiš, ten tady chrupe. No, tak to si hezky vyfotíme. Tady ta krůsta byla. To byl dobrý nápad, si ho tam pořídit. Ježiš. No. Pak je to hezký. Co my? My už jdem chrnět, jo. My už jdem chrnět. Já ještě chrnět teda nechci. Na počítačích. Jo, ono si to ještě vlastně neprohlížela, sakra. Kde jsme to zase viděli? Web? Jo. Holka, prohlížej si. Jo, chvíli, ty jdeš chrápat sem. Ne, ty spí. Vidíte to, ten bordel? To je úplně k zblití. Slušně zaklepat. Ne, já mám být na počítači, ne, fi. Stěžovat si na hluk. Hrozný. Kde máme pejska? Kde máme pejska? A tady je pejsek. Nuníček. Dát pamlsek. A že by v klidu už. No tak už konečně musíme že koukat na ty zpravodajský tým. Ten už jde chrápat. Tak já doufám, že už... Co to tam má? Přečíst si bezpečnostní tajemství. Markéta si tohle nemá. Měla číst. Pojďme raději přestírat, že se to nestalo. Vůbec nevím. Tak už bude za chvilku bude mít 100 a jdem si ji taky hodit spinkat. Joha. Já žádný vztah nemám s Bendou. Ha, já s ním nemám vztah, takže se budeme mi seznamovat. Tak to musím dát ještě jednu postel. Tak jo, druhý den je asi seznámíme. Hezky, kam ji strčíme. Provizorně jsem. Jdem spát. To nám aspoň rychle uteče. A pak si je seznámíme konečně a no, Venda neumí moc asi vařit, ale tak nevadí, že jo. Jste by se mohli dělat teďka z domova, ale tak druhý den začneme dělat asi až z domova a teďka ho dáme do práce, takže budeme mít klid. Teda klid asi ne od tohohle. Aspoň nějak. Co je tamhle? Chovat se přátelsky k market. No to jako ještě nevím. Vítám vás, sousedé. Sousedy nemám ráda. Možná příště. Jo, možná příště. Možná hezky zase chrní. Co hladím, hezky uděláš večeři. Teda kecám. Ne, nic, tohle hezky vyhodíme. Jo, najmeme si službu. Najmeme si službu. Nechci sluchátka do uší zadarmo. Jmenuji společnou tady jako rybičky. Pokud si chcete koupit další, je to možná jenom patří. Blablablam. Tak jsme dali to druhý. Nevím. Už se nám promění. Já už chci, aby šel ven. Hrozný. Jo, já jsem chtěla tu službu, co? Najmout službu. Služka pravidelně. Prostě uklízečka, která nám tam bude uklízet ve 13, 12, ok, tam přijde. Co tyhle ty nám už za chvilku přijdou, takže bychom chtěli, že třeba oběd udělat. Podávat oběd, makarony se sýrem. Dáme. Nám hezky uvařím. Jo, ten se musí vykoupat. Ona taky. A hezky se najíme.
Mimořádnou práci jsem odvedla. Já jsem tak šikovný člověk. Jo, ale nemám žádnou energii, no, protože jsem nechrápala. Co tohle? Dosáhnout charisma, jo, aha. Tak to potřebuju zrcadlo a aktualizovat status. To můžeme udělat hned. Aktualizovat status. Ale je hravý. Někoho políbit. To je tak hezký. Probírat zájmy dáme. Běž si povídat. Mluvit o dešti. Přátelsky. Ne. Poznat, dáme si poznat. Přiznat se k nejistotě. Já už vůbec takhle nevím, jak se seznamou simíci tolik. Jsem dlouho neseznamovala nějakýho simíka, tak aspoň jde teďka chrně tato. Tenhle ten si dá taky jídlo, koupíme teda to zrcadlo, aby se mohl učit charisma. Až se trochu ta naše vyspí, tak začneme se seznamovat zase s Vendou. A třeba tohle zrcadlo. Proč vyčovat řeční? Ježíš, pes furt štěká. Furt štěká. Furt štěká, chápete to? Aha, já tam vlastně mám ještě toho třetího týpka, opět ani zapomněla. No. Co ta naše už se, ještě ne, ještě trochu spinka. Tak, aby to mohlo stačit. A my se jdeme hezky seznamovat. Takže market. Probírat klepy. Tyhle zase šla chrápat, to si děláš srandu, ne? Jak v reálu, já furt chodím spát. Ty vole. Tak proto. A? Právě jak se nám změnil náš taťka, náš děda. Až bude den, tak ho dáme hezky na sluníčko spálit, a aby keksnul, chápete, ne? Až ho dáme asi, ještě asi spát. Tady Venda nám jde dělat snídaní. Já se za chvíli probudím, snad to nezapálí, že jo? Ne, nikam se nesejdem. To byla ta holka, co nás proměnila, když tak, jo? Co já? Nejdu, probudím se, jdu si vzít jídlo a jdem si povídat s Vendou. Jsme se konečně seznámili. A lidi, už se nám to trochu rozjíždí. Už se začínáme více bavit. Co dáme, romantická? Myslíte, že nám... A zatím jenom flirtovat, jo? Nebudeme nic uspěchávat, že jo? Darovat ruši, to už by mohla přijmout. Teda, už já bych mohla přijmout. O, super. Co tam dáme dál? Políbit ruku? Dobrý. Zkusi dát pusu pod jmerím. Takovou jsem snad asi ani nedostala ještě. Ach, je to smutné. Ne, vtip jako lidi. Ne, fakt jsem ji nedostala. První pusa. Ne, ona musí jít do práce. Nikam nejdeš? Vidíte dovolenou. Čup. Jdem si dovolenou. Nikam nechoď. Dobrý. Ha, máme volno, tak super. Nabídnout růži. Kam jdeš? Ježíš, kam zase Vonda? Hrozný. Seznamuju se. Žádnej pe... Ježíš, mar...
Děláte si zrandu? Nahoru dolů, nahoru dolů. To je tak hezký. Wow. Jsou zamilovaní, to je tak hezký. A už spolu chodíme. Se stala právě přítelkyní, to je tak hezký. Velmi zamilovaní jsme. No a asi... Teďka to asi ukončíme. Si myslím, že... Splnili jsme celkem cíl, chodíme do práce, chodím s Vaškem a máme pejska. A v příštím díle zabijeme starocha. Ne, že ho budete chtít, jako jo. Žádný takový. A můžete napsat do komentáře, co byste chtěli dělat v dalším díle třeba. Ještě ne děti, jo, prosím. Žádný děti, ještě ne. Teprve se seznamujeme. A to bude asi vše, takže děkuji moc, že jste se podívali. Můžete nechat ten komentář nějaký a like a uvidíme se u něčeho jiného nebo u dalšího dílu. Takže ahoj!